Ale já mě to chvíc chudá v té bílý tortile, kámo. Já se podívám, jestli to náhodou nemají tak ten durum, taky OK. Jo, tady jenom na obrázku je, kámo, že to je prostě durum, ale není. Však to je durum. Čet, já vím, že mě vidíte jako zmrda, ale tohle není durum prostě. Ta tortila, to je prostě tortila, co máš, kámo, když si dáš twister v McDonaldu. Mě právě chutná ten kebab kvůli tomu, že tam je taková ta bílá ta, že jo. Tortila teda je prostě křupovoučka, ale je to, kámo, taky dobrý. No tak jako, to je jedno. Není to špatný, ale normálně bych si asi obral dva. Jako, je to dobrý, ne, budu hát. Dej si do toho ty hrance, ne? Jasně, jdu na to. Rozbaluju tortilu, dám hranolky. Tady se, tady je ta finální část, tady je jenom maso, kámo. I'm just watching me, I'm not doing anything. I'm eating. Co tady mám dělat s tím, kámo, koukám na kardio, streamajím kebab. Piju pivo, no teda. Ne, prostě nic neděláš, prostě. Víš, u mě nádobí. Děkuji vám za vše, stavové rady. Uvidíme se po sechnu. Tak to asi znamená, že to bylo dobrý, ne, ten kebab. Máme dva udankery v týmu, what? Aha, to jsou nějaký kámo, co to je? Makedonci! Nemůže být duos master MMR. No, furt je první patch, vždycky první patch na nové sezóně, tak můžeš duo až do masteru. A ty se dopisuje na tvoje MMR. Budeš o 10 udělanky. Nom nom nom. Nom nom nom. Pane bože. Korky tak broken, bro, nebo se mi to zdá? Já jsem vždycky Korky kámo za úplně turbo late game champa, a ono jako... You're not bad? Probole, tak tam napí kámo. Nice. Já to rozhodl bych to nemé viděl, že prostě mi penetrační boty, kamarádi. Po dlouhé době penetrační botos. Tak já jsem solo AP, víš? A taky protože to je ten stejný Korky, který jsem potkal už, taky vzpomínám mu, já mám stejný skin, já jsem to tvojho jméno. Prostě nebál, kámo, zkusit to, ty penetrační boty, jsem dlouho nehrál na Vladimíra. Oh my god! The movement! To prčic. Dobra. Zde je zatředí u toho pasivkou. Ono se vyhozí tyhle zmrda. Co je za slou? To bylo? No já jsem viděl, že tady byl totiž Xin Zhao. Já jsem nechtěl, že zajebe. To je jenom 106 AP, kámo, tady s tím. Když postavíš Riftmaker, tak máš 200 instantně. S jedním je tam. No to asi jako fakt asi není úplně ideální, jo, stavět. Já ne, kámo, jo, ještě je kámo Korky. On byl prostě 0-3, kámo, a jste mě furt dával 1-1 na lince. A to je to turbo late game všem. Co pamatuju, že kámo, že dřív, když jsem potkal pod Korky, tak byl vždycky free link, absolutně. Jestli jsme hrajou kamarádičku. Easy.
Pozor! NPC, NPC! Je zlé! Tak jsem dostal bombu do držky. A budu muset postavit z té vojdu, kámo, když jsem solo AP. Takže protože neodpovídáš, jestli si jsi, já nevím, jsi úplně retardovaný kokot. Chápeš, že já se veře a soustředím se. Takže mě vůbec nezajímá nějaký tvé posraný dotazy. Chápeš to? Nebo to ani nedokážu dokoupit takhle, nemáš na to prostě kapat. Jak to mám myslím, že se ty kámo, to jsou prostě voják 4letí děti prostě. A Dané, proč se jmenuješ Dan? A Dané, Dané, proč se jmenuju já Klára? A Dané, proč se jmenuju můj táta Petr? To je moje hrozný kámo, kde žijeme ty vole. Já to moje nechápu. Jsme někdy úplně vole v píči, ne? Konec světa tohle. TikTok kámo, já bych to moje žaloval ty Číňany. Co mi to udělalo kámo s generací? Nice! Je to brno, ne kámo? Můžeme kámo fajtu, proč se tak půjde? Tohle se jako báli od svou dobu. My zrovna vyjedeme tady důru kámo do prdele vole 0-4, to je ono, fakt jedeme, hype. Wait, Sams, need them for fight. To má flash, pozor. Musíme toho Eldra kámo jít. Cool, nice. Píči, já jsem nedal útěný. Eldra. To je ono do prdele, nice. To mrdlo, tam to vyhráme. Jako mi to hýlilo, ty magore. Na její flash. On je tady taká ten Viego. Je na topu. What? Dobrá. Wow. Že mi se brali! Nice! Oh, ty pičo!
Já jsem se viděl, co se děje, kámo, a tam vidím, že tam ona sobě vole dva, že v pohodě, ne, ono, omno. Bo, ale dobrý, dali jsme to. Fuj, ty vole. To bylo ještě close, kámo, už jsem viděl, že ta Kalista má Ečko. Ty vole, kámo, na to, že to dneska začalo. S 0-3. Vítejš někam, běh na 4-3. 60 000 damage, wow.